Ahoj, já jsem Klára Křížová. Vyrazili jsme do Alp pro vás natáčet videa o tom, jak si užít pobyt na horách a na lyžích ještě víc. Dostanete spoustu rad a tipů, tak doufám, že se vám to bude pořádně líbit. Ale přece to nebudeme natáčet, že takhle hnusně, kdo by se na to díval. Pojďme na první díl. Asi jste poznali, že se v prvním díle budeme věnovat těm nejmladším. Zaměříme se na to, kdy s nimi začít lyžovat, výběr materiálu a na chyby se pokusíme vyzrát pomocí základních cvičení. Bez lyží se dětem bude asi lyžovat špatně. Proto se zaměříme na výběr lyží, kde bych vám doporučila základní pravidlo. A to je, aby dětem lyžičky sahaly aspoň po nos. Nemá cenu jim kupovat lyže delší, aby jim vydrželi i další sezonu. Je to zbytečné, trápili by se na tom, nemuselo by je to bavit. Opravdu na tom neušetříte. Když chcete ušetřit, půjčte dětem lyžičky i boty v lyžařských půjčovnách, kde jim vyberete ideální délku a velikost boty. Co se týče výběru lyží, máme jasno. Ideálně po nos. Jdeme na hůlky. Hůlky bych ze začátku dětem vůbec nedoporučila. Když tak, až kolem 4. a 5. roku. Děti ty hůlky mermo mocně chtějí, ale ze začátku je to pro ně něco navíc. Plete se jim to pod nohama, nejsou schopni soustředit se na to přenášení váhy. Počkejte s tím. Co se týče výběru hůlek, mám pro vás tip spíše pro děti. Otočte hůlku, takže si chytnou ruku nad kolečko a úhel v předloktí by měl být ostrý nebo pravý. I vy dospělí můžete tento tip klidně použít. A nebo vynásobte svoji výšku krát žádná celá 7 a máte ideální délku vašich hůlek. Ve výbavě určitě nesmí chybět helma, brýle, rukavice a já vám určitě doporučím i páteřák. Nejenže vás ochrání, ale netáhne vám na záda a je vám mnohem tepleji. Děti máme obuté v lyžích. První je naučte, aby si začali vnímat, že něco mají na nohách, takže si s nima stoupněte klidně na rovinku a ať se začátku jenom ťapají, zjistí, co mají na nohách, ťapají dopředu, dozadu, do strany. Když už toto všechno zvládají, přidáme cvičení. Nejdřív se budou snažit jít jenom špička od sebe, pata k sobě, na obě dvě strany. A potom přidáme další cvičení, tentokrát bude pata od sebe, špička k sobě, pata od sebe, špička k sobě. Opět zopakujeme na obě dvě strany. A teď už se konečně můžeme vydat na svah. Jakmile si vaše děti na lyžičky už trošku zvyknou, další krok je naučit je brzdit. K tomu máme výborné cvičení, kdy jim budeme říkat špagety, lyže jsou rovně z kopce dolů, pizza, špagety, pizza. Když dělají pizzu, řekněte jim, ať zatlačí chodidlama do lyží. Ten tlak nohama do lyží je opravdu důležitý, jinak nebudou schopni přibrzdit. Nezačínejte na prudčích kopcích, začněte opravdu na rovince, ale ať se děti naučí ten rozdíl mezi lyže rovně, lyže od sebe. Další krok je, že naučíte děti přenášet váhu. Klidně začněte na rovince a jenom je naučte přenášet váhu na pravou a na levou nohu. Následně se vydáme na kopec, kdy, když už budou chtít zatočit, dáte ruce nahoru, chceme zatočit, přeneseme váhu na pravou nohu, zatáčíme doleva. Dáme ruce nahoru, přeneseme váhu na levou nohu, zatočíme doprava. Jakmile děti už zvládají základní pohyb, přidejte jim cvičení formou her. Dejte jim třeba ruce na kolena, nebo ruce na ramena, ruce v bok, ruce před sebe, těch variant je spoustu. Z vlastní zkušenosti bych vám doporučila, naučte děti nejdřív na lyžičkách ťapkat, ale potom, jestli vám to nevadí, dejte je klidně do lyžařské školy na 1-2 lekce. Opravdu jim to pomůže, jednak se od cizího budou učit líp a v lyžařských školách ví, co s těma dětma mají přesně dělat. Nezapomeňte, že lyžování je fyzicky náročný sport. Dětem bude ze začátku určitě stačit hodinka lyžování. Klidně mějte v kapse nějakou dobrotu, určitě je tím potěšíte. Když budete učit děti sami lyžovat, vyvarujte se běžným chybám, co děláme často. Jedna z hlavních chyb je, že máte dítě mezi nohama a snažíte se ho vést. Je to náročné fyzicky jak pro vás, tak pro to dítě a hlavně je to nebezpečné v tom, že můžete spadnout vy na to dítě a můžete mu velice ublížit. Lepší variantu, pokud chcete mít kontrolu nad dítětem, mějte dítě vedle sebe, dejte mu hůlky, ať se jich drží. Často na svahu vídám, že mají rodiče dítě připoutané na laně. Není to taky ideální varianta, protože to dítě se neučí brzdit, což my potřebujeme, aby první umělo brzdit.
Je to taky nebezpečné v tom, že může někdo přijet, nevidí lano, srazíte se dohromady. Radši využijte variantu huky vedle sebe. Kdy začít s dětmi lyžovat? Je to velice individuální, já bych doporučovala nejdřív ve 3 letech. Nezapomínejte na to, že je rozdíl mezi klukem a holčičkou. Kluci bývají fyzicky zdatnější, proto můžou začít klidně dřív. K začátkům samozřejmě patří i páry. Když vám dítě spadne a má lyže směrem nahoru, tak se asi moc dobře nezvedne. Musíte ho naučit, že je potřeba lyže dát pod sebe a zvedneme se nahoru. A jedem dál? V tomto díle jste se dozvěděli, jak začít lyžovat s vašima dětma. V příštím díle vám dám rady, jak si zlepšit vlastní techniku. Takže nezapomeň odebírat náš YouTube kanál a vidíme se příště.